A která pak kapela, Marťo? Přátelé, jsou to jihočeští rodáci. Určitě znáte nejenom tuto kapelu, ale její historie se odvíjí už od roku 1951. Také znáte Iglovanku, no to předtím byla Iglovanka, ještě ta začínala v roce 1972, to si pamatuju, Marťo, jenom vsuvka, protože minulý týden jsme se potkali v Ratíškovicích. A ještě předtím vlastně dechová hudba Adolfa Kubaty. Takže teď pojďme k jeho českým rodákům. Vojta Veselý, co by kapelník. A já ještě řeknu jednu věc. Na festivalu Kubešova Soběslav je tato kapela po 5 letech, pokud mám dobré informace, naposledy tady byla v roce 2011 a teď v roce 2016. A my dva, Karel Hegner a Martin Hlaváček, vám přejeme hezké odpoledne. Thank you.
vážení přátelé, dovolte i mně, abych vás jménem jihočeských rodáků pozdravila tady u vás v Soběslavi a popřála vám krásné odpoledne, plné jistě nádherných písniček, které vás čeká. Jihočeští rodáci se vám představili orchestrální polkou Antonína Žváčka Kmotřenka. Hrají pod vedením kapelníka Vojtěcha Veselého a zpívat vám dnes budou moje kolegyně Lenka Harcová, Áda Kubata a moje jméno je Iveta Kryslová. Hned další skladba pochází z repertoáru zmíněné Iglovanky, o které tady již byla řeč. A my jsme pro ní sáhli hluboko do archivu. Jmenuje se Na svatém Vítě a autorem je skladatel Áda Kubata starší. Na svatém Vítě točí se záletného muzikanta, ale název další skladby, kterou si pro vás jihočeští rodáci připravili. A že to skutečně někdy muzikanti nemají lehké, že musí ve svém srdci najít místo nejenom pro svou milou, ale že velkou část určitě tam zabírá i láska k hudbě, o tom se určitě nemusíme přijít. A my vám teď tuhletu skladbu zahrajeme. Thank you.
lásky mám, nechci loučit se kapelou. Musím dodat, že ten muzikant, prostě, že ho doma neudržíte a že když byste mu bránili, tak to by určitě nebylo dobré ani pro tu lásku, ani pro něho. Další písnička. U té bych se ráda malinko pozastavila, protože s tou jsou spojeni dva autoři. Autor hudby Jan Lipold a autor textu pan František Novotný. Oba se v těchto dnech dožívají významného životního jubilea. Pan Lipold oslaví 75. a pan Novotný 70. narozeniny. A tak mi dovolte, abych právě při této příležitosti jim popřála hodně zdraví a hodně dalších tvůrčích nápadů. Skladba se jmenuje Na kovárně, pochází právě od těchto dvou pánů, které jsem zmiňovala, a my vám hrozinku nespíváme. Jo, hrozinky. Ne. Vynikajte. Tak to je líš klonu, abo... Ze stromu. Vlastně Číny stála, srdce